Zdarec lidi, zdarec brakerky a brakeři, Mike Godvine tady, je čtvrtek, jsou míchací videa, ochutnávkový videa a tak dále a tak dále. Pouze pro plnoleté, bacha na to. Hele, OK, mám tady apple strudel, mám tady strawberry strudel, takže jablečný strudel, jahorový strudel, mám tady yogurt, jogurtovka a mám tady yummy dough. Donutek, který Homer absolutně miluje. Simpsonáci tady hafa promlouvají. Hele, budeme to míchat s nulkou. Impérie báze. Nulka. Nebudu používat booster, nebudu tam dávat žádný nikotin. Pokud by někdo z vás chtěl dávat boostery a dát si určitý poměr nikotinu, určitou sílu, u mě na webu najdete jednoduchou tabulku, jak si to rychle dopočítat a kolik čeho nalít, abych měl přesně to, co chci. Fajn bando. Hele, půjdeme na to, namícháme to, protřepeme to jinak. Chubby Gorilla lahvička 120 ml, je tady 30 ml aromatu. Já si myslím, že v pohodě by to šlo naředit na půlku, to znamená nechat 15 dolít, druhých 15 využít v další 120, pořád to bude vysoká, bohatá koncentrace. Dáme to takhle, ochutnáme to, vyzkoušíme, uvidíme, co nám z toho vyleze. Protřepáme, testneme, necháme vyzrát. Potom po nějaké době ochutnáme spolu. Kdo z vás by to se mnou chtěl ochutnat, pište mi na e-mail mike@godvin.cz nebo na Facebook, nebo prostě kamkoliv. Domluvíme se, potkáme se, testneme to spolu. Těším se na to, mám rád názory normálních lidí, ne už zhýčkaných a tohle a tamto, ale prostě někdo přijde a řekne chutná, nechutná, cítím v tom tohle, tamto, je to pecka, pro mě je to mnohem příjemnější, protože, hele, víš co, když říkám jenom svůj názor, tak je to v těch likvidech nuda a může to být, no to vlastně je vždycky subjektivní, ale víc názorů, víc dá, no, asi tak. Hele, OK, půjdeme na to. Než na to půjdeme, já vás poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost, zazvoňte na zvoneček, ať neminete další videa. Veškeré podrobnosti k tomuhle, co mám tady na stole, máte dole v popisku pod videem, tak to čekněte. Hudba! Máme to namíchaný, takže PJ Empire, signature line, fajn, půjdeme to testnout. Má to být SAV, shake and vape, zjistíme. Hele, mám tady Legacy, 8 buildů, než jsem to vychytal pro provoz s tím i Phoenixem, masakr. A mám tady Husser Vape RDA 1.0, takže půjdeme počekovat, úplně nový buildy. Yummy dough mě předtím chutnal docela chemicky, než nějakou dobu ležel. Podíváme se, jestli je tohle opravdu shake and vape. Jdeme na to. Potřebuje zaležet. Hele, tu koblihu tam cítím. Cítím tam nějakou sladkou, jak kdyby posypku, nebo takový ty malý sladký cucky. Ale v pozadí cítím parfém. To chce fakt zaležet, to chce nechat odpočinout. Minimálně 14 dní tohle nechám ležet. Jo? Není to shake and vape. To je právě to. Strašně často se říká shake and vape, ale shake and vape bych měl protřepat a měl by být hned ready. Hned jak ho protřepu, jdu ho vapovat. Tohle se neděje. Cítím tam v pozadí něco, co potřebuje vyležet. Jo? Yogurt, jdeme to odvapovat. Nemůžu říct, že je to špatný, já to cítím někde úplně malinko v pozadí, jakože něco decentního.
ale ruší mě to. Vím, že zrovna speciálně donut, teda yummy dough, byl po založení mega fantastický. Mrkneme na to. OK, jogurťáček. Jogurtovka, pojď mi. Z jogurtovky teďka aktuálně cítím nějaký drink, jako kdyby tam byla jemná stopa whisky nebo něčeho, ale ten jogurt je takový upozaděný. Taky vyležet, nechat zjemnit. To když to nechám ležet, nebo OK, použijeme nějaký zrací rychlý postupy. Jo, to znamená třeba prohřívanou ultrazvučku. Pomůže to. Já to nechávám často, když je zima, nechávám to zrát utopení. Zatopí se, schládne. Jo, a tyhle ty postupy prostě rozhodně to pro boha nedávejte do mikrovlnky. Jsou to plasty a tuplen. Tohle jsou petky. To dáš do mikrovlnky a teď tam letí ty hnoje do toho likvidu, ty ftaláty, ty kentusy. To prostě nechceš vapovat, jo. Mikrovlnka ne. Hej, dokonce jsem někoho viděl do friťáku. Jakože fakt? A pro boha, ej, velký, špatný, to je blbost, to je blbej nápad. Nějakým co nejpřirozenějším způsobem, malinko prohřát, jo, hele, žhavit to někde v mikrovlně, je fakt blbost. Dávat to do friťáku a dělat z toho smažený řízek, je taky blbost. Ani ve skle bych to nedělal. Hele, to mě víc chutná, takhle na fresh, na čerstvo mě víc chutná ten yummy dough, jo. Ten jogurťák, mu tam prostě něco, to jsou obě dvě potřebují vyležet, obě dvě potřebují vyzrát. Já se strašně těším, jak to necháme za těch 14 dní, za 3 týdny dáme spolu ochutnávku. Wow, to bude pecka. To je fakt dobrý, tyjo. Paráda. Akorát, ten nějaký takový ten ocas, jo? To tam chce uříznout, ten se ztratí, doufám, se ztratí vyzráním. Strawberry strudel. Jejich topovka. Hele, vždycky probíhaly debaty, jestli je lepší jahodový strudel, a nebo jablečný strudel. Jablečný strudel mě přišel dost narvaný z kořici, a ten jahodák. Prostě pecička. Tak se na to podíváme. Pau. Hej, jo. Hele, zajímavý, tohle je krásně čistý, buchtový. Tady necítím žádný problém. Listový těsto, jahoda, všecko akorát, hej, ta jahoda, ten pocit z té jahody mám právě taková ta rozměklá, vyvařená jahoda, jo, protože ve správném štrudlu ta jahoda se neupeče, že jo. Ona v té teplotě zavřená v tom těstě tak jako hezky změkne, zblátovatí, až, jo, jakože, tady přesně, to je přesně ono, tady mě to, wow, dopředu, hodně dopředu, to je pecka. To je moje must vape, to je prostě bomba. jo. To je hafa. Neuvěřitelný. A ok, poslední jablečný štrudl. Jahodový štrudl je prostě úplně... potom mě úplně běhá husina, tyjo. Fajn, super, jdeme, jablečný štrudel jako poslední, ty dva mě baví nejvíc prostě, celé signature liney, ještě mě tam bavili další a to byly takový jako creamy crazy a cereal loop, ty byly absolutně wow, fantastický, dobře, jablečný štrudel tady, jdeme na to. Taky pecka, jablko a hodně, ale fakt hodně z kořice. A zatím se v pozadí táhne listový těsto. A tohle, když necháme vyzrát, tyhle ty dvě, tak to listový těsto by se mělo jakože malinko zvýraznit, mělo by se celý uklidnit, tak je takový jako nastřelený. A mělo by to být hodně zajímavý. Ale ten strawberry štrudl jde dopředu. Takže první, druhý, třetí, čtvrtý. Na čtvrtém místě, dámy a pánové, Yogurt potřebuje vyležet. Je v něm cítit nějaký chemický ocas. Jakože. A ještě v něm cítím, jak kdyby fakt stopu nějakého drinku. Jinak výborný. Prostě jenom to vyležení by mu mělo pomoct se jako kdyby uklidnit.
srovnat se. Jo. Jamy jdou, cítím tam něco malinko chemického na konci potahu, zase na tom konci toho potahu. Doufám, že tohle se zase vyleží a já dostanu krásnou, příjemnou chuť koblihy do nutku s tou posypkou. Budu absolutně spokojený. Tady Apple Strudel potřebuje dostat dopředu to listové těsto. Je tam hodně výrazná skořice, hned sní jde jabko. Takový to měkký, taky rozvařený jabko, jo. Ale někde v pozadí je málo toho těsta, když to tady je cítit jahoda, rozvařená, příjemná, dobrá, měkká jahoda, sladká a s tím patřičný poměr listového těsta. Strawberry strudel mě bere. Prostě absolutně nejvíc jahodový strudel, totální pecka. Bando, pište mi na maila, ještě jednou to řeknu, mike@godwin.cz, potkáme se spolu, nebo na Facebook, nebo prostě kdekoliv. Potkáme se spolu, domluvíme se, ochutnáme to, jsem strašně zvědavý na váš názor. Lidi, já se s váma loučím. Pokud máte nějaké dotazy, ptejte se dole pod videem třeba, jo? Nebo přijďte za náma do skupiny elektronická cigareta pomočka vaping.cz/sk, nebo máme skupinu úplně pro začátečníky, vaping.cz/sk. A tohle klidně doporučím i snobíkům, takže skupina pro snobíky, vapesnob.high-end-vaping. Přijďte za náma, pokecáme, inspirujeme se, pobavíme se. Hele lidi, to je pro dnešek absolutně všechno. Já vám přeju pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer, podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte se, nekuřte cigarety a buďte v pohodě. Zatím čau.